Takže čusák lidi, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude zase ze Shakesa a bude to z postavy Emantos na světě 2. Tak. A mám tu štít a mám vlastně, jak si můžete všimnout, tu volno. Tady. A minule jsem to tu měla celý zaplněný skoro epikama a takhle. Si říkáte, proč asi já jsem dneska po škole jen tak na free pokus sundala zabijáka a mám tu takhle tohle podzemí, teda pevnost černých lebek a věž otevřenou, takže jsem ty věci vlastně naskládala do věže. Tyochu, tady mám vlastně ty co propláchnu zítra. A věž zkoušet nebudu, protože to mám moc malý level na to, aby jsme to dali. Tak ještě jedeme tady. Tak 1000 a pak si dáme tady trošku. Víc nám to nedá. A rozhodlo jsem se, že bychom si zkusili temného jezdce, doufám. Ale ještě předtím si zkusíme jen tak mazlíky. Tak. Jo, počkejte, ještě se mrknu, dokdy to mám do 15.11. Tak jo, to si asi nezvětším, protože to stojí 5 goldů, tak se mrkneme tady. Kolik mu bereme, nechám to schválně běžet celý, abyste z toho něco taky měli. To bychom mohli, když by nám, bychom se vyhli a kritiky. Ono to je spíš naopak. Vyhnutí kritik, vyhnutí. Teď to říkám, naopak. Místo. Jo, kouknu se, jestli to mám uložený. Ten souboj. Jo, tady podzemí zabíják. Takže se můžete kouknout. Já jsem se nebyla jistá, jestli to je uložený, ale jo, je. Konec. Vydal to. Vydal ránu. Ještě tu mám nějaký podzemko, že bych vám ukázala. Jo, pak tu mám smrtku, co jsem dávala. Ne, to je furt zabíjak, omlouvám se. Tak jste ho viděl dvakrát. Tady je smrtka, kterou jsem dávala. A kritik. A dostala jsem tenhle ten štít, který nám byl na nic. Vlastně v levelu 133 jsem ji dávala. Teďka jsem 137. Takže si to můžete sečíst. Potom tu mám jinosvěťáka. Zkusím zobrazit souboj duch. Aha, to je cechovní sakra. Proč dávám furt příští soubo? Tak co jsem tam dá sakra? Teď jsem tam dá jinosvěťáka. Tak já nevím. Tak já nevím, já chci podzemí, ale... Aha. Jestli se vám takhle tahle ta série bude líbit, tak fakt zanechte když tak like a když tak komentář, co si o tom myslíte. Jo? Budu moc ráda, když mi napíšete svůj názor. Jestli vám vyhovovalo tohle, že si s váma víc u té jedné postavy pokecám a prostě vám to tu ukážu, nebo jestli vám vyhovovalo prostě odkliknout vlastně úkol, zadat úkol a jít na další, nebo prostě rychle podzemko a prostě na další. Fakt si napište když tak do komentářů. A doufám, že se vám video líbilo. A chci nakonec pozdravit Nikčís a chci říci, že možná z její postavy natočím taky video z Babajs. Tak jestli jí to vadit nebude. Tak čusák s váma.